Skupina Nova uvádí o šesti labutích. Tak krásnou, jak raní slunce, tak krásnou, jako rozkvetlá louka, tak krásnou... Tak rychleji, rychleji! Mamo! La, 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 la. Mít dceru tak chytrou, jako tisíc učenců. Alfonzi, Vileme, máte je hřebelcovat, ne rajtovat. Heinrichu, chceš pomoct? Ne, tady máš. Ne, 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 ne. Nikdy neudělají, co mají. Hele! Ty? No tak, neutíkejte, pojďte sem. To jsi byl ty? No počkej, my si tě chytíme. Petře, Michaeli, nechte toho. Rychle za ní. Ten chlapec má tvůj pás? Ano. Vyšiju sestře jiný, nový a na něm 7 chlapců. Jen to ne, tolik si přeju mít dceru. Milou, hodnou holčičku. Tilmane, nechte toho! Jen pojďte! No tak, pojďte, pojďte! Utíkejte! Alfonzi, Vileme! Běžte, běžte! Hoří, hoří! Pomoc! Otče! Běž pryč! Potřebujeme vodu! Vodu! Jedro! Rychle! Musíme hasit! Přineste vodu, rychle! Počkejte pro vodu, rychle, rychle! Pospěšte si, rychle, rychle! Zatřelejte vodu! Vodu, noste vodu! Rychlej! Pane bože, stodola! Stodola! Musím zachránit stodolu! Stodola, hoří! Rychleji! Podejte mi to! Pojď, pojď! Pospěšte si vodu! Uhni! Cesty! Rychleji! Rychleji! Dělejte, dělejte! Nechoď tak blízko k ohni, pojď sem! Na to je ještě moc brzy. Pojď. Heinrichu! Heinrichu, dítě! Hele! Kluci, jdeme k jezeru! Ano, k jezeru! Tak jo! Rychle, pojď taky! No tak jo, pojď! Rychle! Poběž! Rychle! Hora! Tak pojďte, dělejte! Myslím, že to dítě nepřežije. Přineste vodu! Musíme dítě rychle pokřtít! Nechte to! Nech to! A máš to! Já tu máš! Nesmíš to vzdát! Nech mě! Na něj! Je to dobrý! Je to
Je tam, hrát! Otec mluvil o nouzovém křtu. Dítě přichází na svět hrozně dlouho, věř mi, to už známe. Co je s tou vodou? Vidí šelové, vy bezboží zpratci! Vaše sestřička umře nepokřtěná! Ale ne. Ups. Kéž byste mi zmizeli z očí na věky věků! Co? Moje co? Nohy. Co to je? Co se to děje? Já mám co peří. Moje ruce. Moje nohy. Co se to děje? Co to děje? Bože. Co to je? Ach bože, co jsem to udělal? Moji synové. Labutě. Kletba. Přejeme ti k tvým narozeninám všechno, všecičko, co si přeješ. Hodně požehnaných hodin. Tisíce hubiček. A krásného prince. Toho mi přejete každý rok. Už jste mi nějakého přivedli? Před chvílí tady byl. Půjdeme ho hledat. Pojď, pojď. Upekla jsem koláče a budou i pečená jablka. S ořechy? Jen pro tebe. Výborně. Podívejte se. Ah, ten je krásný. Vidíte, je od otce. Mám nejmilejšího a nejlepšího tátu na světě. Přijdu hned. Ah, to je milé, že jste přišli. Srdečně blahopřeju. Děkuju. Všechno nejlepší. Děkuju. Kde je otec? Tamhle. Ah, ty jsou pro mě? No, mě nepadnou. Nádherné. Děkuju ti. Ty se budou líbit princi, až sem přijde. Mě chceš je vyzkoušet? Narozeniny bych chtěla mít každý Brzy den. Brzy se objeví nějaký nápadník a tvé jediné dítě ti odvede. Kdo bude tuhle krásu chtít, musí přijít nejdřív za mnou. Otče, já zůstanu navždycky u tebe. Teto Renato. Oh, už dlouho si u nás nebyla. Přece nemůžu chybět na tvých 18. narozeninách. Oh. Pro tebe. Ty krásné výšivky. Jedno děvče a
Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Proč je tam šest chlapců? Teta ti přeje šest nápadníků. Výborně, aspoň zůstanou něhací i pro nás. Ten pas jsem darovala tvé matce krátce před tvým narozením. A kdo jsou ti chlapci? Co je ti, otče? Proč se tak díváš? Otče? Co je s tím pásem? Proč mi to děláš, Renato? Sestra si přála, abych ten pás dala Konstanci k 18. narozeninám. Slíbila jsem to tvé matce, když umírala. Otče! Otče! Otče, stůj! Otče. Otče, mluv se mnou. Jsem já ta dívka? A kdo jsou ti chlapci? Kdysi jsi měla šest bratrů. Šest bratrů? Co se s nimi stalo? Jsou mrtví? Ne, zmizeli. Zmizeli? Utekli z domova. Ale proč? Měli v hlavách darebáctví. Od rána do večera. A ten den, kdy se narodila, to přehnali. Zapálili nám stodolu. Zázrakem se nám podařilo zachránit dům. Tvá matka začala předčasně rodit. Poslal jsem Benjamína... Benjamína? Poslal jsem všechny chlapce k jezeru pro vodu. Pro vodu na křest v nouzi. A pak? Dál už nevím. U jezera jsem pak už našel jen rozbitý džbán. Chlapci byli pryč všichni! A ty jsi je nikdy nehledal? Prvních pár let ano. Neustále jsem chodil k jezeru. Nechtěl jsem, abys vyrůstala v tomhle stínu s tímhle břemenem. Matka chtěla, abych to věděla. A ty jsi to přede mnou tajil tolik let. Myslíš, že pro mě to bylo lehké? Dělal jsem to jen pro tebe. Konstance! Konstance, počkej! Konstance! Konstance! Kdo jste? Co chcete? Poznat tě, sestro. Hmm.
Vy jste opravdu moji bratři? Ano, jsme. Ty jsi Benjamín. Moje milá sestřička. Já jsem Vilém. Tilman. Tilman. Alfons. A ty jsi? Petr. Petr. A kdo jsi ty? Já jsem Michael. Mám tě. Já mám sourozence. To je ale krásný sen. To není sen. Měli byste být už dospělí. Mluvím tu z duchy. Ne, zůstaň. My nejsme duchové. Jsme prokleti. Prokleti? Náš otec nás proklel. Protože jsme neposlouchali. Proměnili jsme se v labutě. Podívej, tady. Ale otec mi řekl, že jste utekli z domova. On lže! Jasně, viděl, co se stalo. Otče, co jsi to udělal? Musíme se s ním hned promluvit. My s tebou jít nemůžeme. Ale proč ne? Až padne mlha, budou z nás zase labutě. A pak co? Zůstaneme jimi navždycky. Leda, že ne, nás... nikdo nemůže nás vysvobodit. Teď lžeš ty. Konstance může! Benjamíne. Může, Alfonsi. Konstance může! Řekni to, Alfonsi. Co můžu udělat? To po tobě nemůžem chtít. Patříme přece k sobě. Musela bys 6 let mlčet. A ušít pro nás 6 košil z kopřiv. A kdyby ti za tu dobu vyklouzlo jen jedno slovíčko... Projelo by našimi srdci jako dýka. A umřeli byste? Aha. Náš čas vypršel. Musíme pryč. Jen 6 košil. Jen 6 let. Jen 6 košil. Jen 6 let. Jen 6 košil. Jen 6 košil. Já vás vysvobodím. Jen 6 košil. I za cenu svého života. Kde jsi byla? Dělal jsem si starosti. Ty to víš. Ano, lhal jsem ti. Ale prosím, pochop to, co jsem měl dělat. Tvá matka kvůli tomu zemřela. Nemohl jsem už svou kletbu vzít zpátky. Chtěl jsem, abys aspoň ty vyrůstala šťastně. Jsi všechno, co mi zůstalo. Mluv se mnou.
Ten jelen je můj. Jeďte napřed. No tak, uklidni se. Kupředu. Královno. Audience. Bez mého syna ne. Vaše veličenstvo. Málem jsem skolil jelena. No a? Nic. Můj princi? Vzadu napravo. Omluv mé zpoždění, matko. Markusi, očekávám od tebe, že budeš brát své královské povinnosti vážně. Ještě ale nejsem král. Teprve až... až ty... Ano, až zemřu, budeš králem ty. Doufám, že ten den je ještě daleko. Do té doby máš ještě spoustu času se všechno naučit. Thank you.
Další. Má královno? Neutíkej. Já ti neublížím. Kdo jsi? Jak se jmenuješ? Jsi překrásná. Umíš mluvit? Jmenuji se Markus. Prozradíš mi teď své jméno? Byl jsem zase nezdvořilý? Položím ti k nohám všechny květy světa, když mi řekneš své jméno. Nechtěl jsem tě pozorovat při koupání. Nemohl jsem vědět, že... Jsi němá. Ne rozlobená. Máš chuť na malou výjížďku? Květina rozhodne, jestli se mnou pojedeš nebo ne. Souhlasíš? Pojede se mnou? Nepojede. Pojede se mnou? Nepojede. Pojede se mnou? Nepojede. Pojede se mnou? Nepojede. Nepojede se mnou? A pojede. Tak pojď.
No, měl jsi úspěšný lov? Markusi? Očekávám tě. To byla má matka. Myslí si, že se nestarám o své povinnosti. Marie? Prosím, ať mému hostu nic nechybí. Jistě, můj pane. Hned se vrátím. Co to má být? Matko, já... Kdo to je? Děvče z lesa. Potkal jsem ji u jezera. Princ si nemůže přivést obyčejné děvče. Ale... Ať okamžitě odejde. Zůstane, jak dlouho bude chtít. Je sama. A je němá. Já se snad rozpláču. Matko, prosím, pochop mě. Princ se nesmí zamilovat. Princ nepodléhá citům. A v pravý čas se ožení. Já vím. S tou pravou, co má království, ty mi ji vybereš. To by nebylo nejhorší. Tyhle vám budou slušet. Nebo tyhle? Mně se to prostě stalo, matko. Princ nestrácí rozum. Ne. Já ztratil srdce. Vypadáte dobře. Ne dobře. Kouzelně. Můj host je krásnější než slunce. Můj princi. Prosím, ne. Ano, já... Já jsem princ. Ale právě teď bych jim radši nebyl. Udělovat audience, učit se vládnout, brát lekce etikety, lovit, abych byl jednou nejlepším střelcem. Na hudbu mi moc času nezbývá. Tak, co jsi zjistila? Můj pane v skutku nemluví. I když se píchla o jehlu, nevypustila z úst ani hlásku. Velmi zvláštní. Ta dívka princi škodí. Úplně ho očarovala. Běž. Jestli hraju na loutnu? Mit Lust tritt ich an diesen Tanz. Thank you.
Kam běžíš? Podívej, je zde, co si každá žena přeje. Zlato, perly, šperky. To vše bude tvé. Ano, tohle všechno, když odejdeš hned teď a nikdy se nevrátíš, slyšíš? Nikdy. Královno, zdaří se ten plán? Ta tvoje němá mě okradla. Všechno mé zlato, šperky, pryč. Tomu já nevěřím. O to je můj svědek. Bál jsem se, že jsi zmizela. Proč jsi utekla? Tu jsem ztratil už dávno. Ta je moje. Jsi byla ty? Když jsi byla pryč, měl jsem v srdci chlad. Matka tvrdí, že si jí ukradla šperky. Já ti věřím. Chtěla tě tou pokladnicí podplatit, abys odešla? Moje němá. Moje. Víla. Můžu ti tak říkat? Víla? Vílo, prosím tě, staň se mou ženou.
Prosím. Ne. Ale, matko, ve zkoušce obstála. Markusi, zakazuji ti si ji vzít. Nemáš mi co zakazovat. Ona je ta pravá. Jejím královstvím je její srdce, které mi dala. Přání je mi rozkazem. Thank you.
Vypadáš unaveně. Není ti dobře? Miluju tě. Můj pane, bojím se. Ráno, když princezna vstává, má nohy černé od bláta a chodidla samý puchýř. Snaží se to přede mnou utajit. A ruce má červené a napuchlé. Jakoby po nocích těžce pracovala. A přitom přece spí. Mám strach, to je... Vem si tenhle kříž. Bude tě chránit. Královna se na tebe spolehá. Na tvoje bělé oči a na tvoji mlčenlivost. Má královno, tenhle sedlák tvrdí, že mu všechno zrní sežrali myši. Chtěl by půjčit 2 dukáty, aby přežil zimu. Dám jednomu, bude chtít každý. Nemám na rozdávání. Matko. Staral ses někdy o finance naší říše? Ne. Tak mlč. Opatři si kočku, nebudeš mít doma myši. Tahle rada je zadarmo. Další. Odpusť mi. Vím, že jsem se obtížil těžkou vinou, ale pykal jsem za to. Slituj se. Slituj se nade mnou. Udělám všechno, všecičko, co budeš chtít, jen mě zbav té bolesti. Ať zůstane. Utekla si, jako kdybys viděla ďábla. Znáš toho muže? Proč tě tak rozrušil? Tak ty tedy princeznu znáš? Kdo to je? Jak se jmenuje? Mluv! Bude to? Důvěřuj mi. Co mi zatajuješ? Ne. Dítě? Princezna je moje dcera. Tvoje dcera? Vaše veličenstvo, udělala jsem hroznou věc. V den, kdy se Konstance narodila, jsem proklel svoje syny. Proměnili se v labutě. Pokračuji. Chtěl bych to vykřičet do celého světa. Odteď se budeš muset šetřit. Pěšky ani krok. Thank you.
Princezno, jakou omluvu máš pro své nevhodné chování při audienci? Princezna se nemusí omlouvat. Mně ano. Znala jsi toho muže? Vílo, co je ti? Tu labuť jsem skolila já. Mladý pták? Křehoučké masíčko. Princezna odteď bude dostávat jiná jídla. Bude jíst to, co jíme my. To děvče tě očarovalo a ty jsi z toho ani nevšiml. Matko, těmhle čárám se říká láska. Vílo, přestaň. Proč si ubližuješ? Co pak to nevidíš? Tvoje žena má nějaké temné tajemství. To se jistě dá docela jednoduše nějak vysvětlit. Myslíš? Tím si nejsem jistá. Markusi? Není ti s podivem, že o tu kopřivy pálí a ona nic necítí? Otevři už konečně oči, copak necítí bolest, podívej se na její ruce a nohy. Jsi vůbec člověk jako... Matko, prosím tě, přestaň. Ptám se jí jen na to, na co ses jí měl zeptat. Má královnu chce nás tu všechny zničit. Co s tím zamýšlí? Pro koho je to? Kterým mocnostem sloužíš? Jaké kouzlo skrýváš v tom opasku? Tohle všechno je dílo ďábla. Víla a já čekáme dítě. Měla jsi 6 bratrů. Benjamína, Viléma, Michaela a tak dále. Byli jedinou radostí tvých rodičů. Pak ses narodila ty, jen děvče. Ne, sedmý chlapec. Hlodala tě žárlivost?
a závist. Proklela si je. Chtěla si být jediným světlem ve vašem domě. Ale marně. Tvá matka truchlila a zemřela. Nikdy smrt svých synů nepřekonala. Zabila si své bratry. Tys je zavraždila. Otec tě zavrhl. Ty, s tou svou čistou tvářičkou, za kterou se skrývá sám ďábel. Nelíbí se ti moje lži? Můj lid tě bude nenávidět. A co myslíš, že na to asi řekne můj syn? Musíš odejít. Hned teď. Navždy. A o mých lžích se nikdy nikdo nedozví. Královna! Královna! Temné síly ohrožují naši zemi, ale my jejich krutou sílu rozbijeme. Zničte všechny kopřivy! Vytrhejte je! Spálte to ďábelské bílí! Nesmí v království zůstat ani jediná. No spálte je, rychle! Honem, tady, spálte! Ještě neseme další, tady! Rozdělejte oheň! A tady všechno to spálte! Kopřivama. Všechno na hromadu! Rychle! Dělejte! Ještě tady nesu! Nesmí tady nic zůstat! Ano, odvezte je a spálte je! Matko! Matko! Chci tě o něco poprosit. Usmír se s Vílou. Čeká naše dítě. Chceš snad mé štěstí? Markusi, právě kvůli tobě je mé smíření s ní vyloučené. Viděl jsi to přece sám. Ty kopřivy, ty košile! Ano! Sám tomu nerozumím. Vzpomínáš si na minulou audienci? Ten muž, co před ní padl na kolena, je Heinrich. A je to její otec. Víla ho neznala. Ty to věříš? Hraje si s ním stejně, jako si hraje s tebou. Se mnou si nehraje. Miluje mě a já miluju jí. A tvá láska tě zaslepila. Marie? Vaše veličenstvo? Řekni svému princi, co si o jeho ženě myslí lid. Nechtějte to po mně. Řekni to! Můj princi... Mám strach. Všichni se princezny bojí. Královna nám řekla, že zabila svých 6 bratrů i matku. Že zabila své bratry a svou matku? Takový nesmysl. Nesmysl? Hansi? Hansi? Bojíš se princezny? Ne. Ano! Udělala zlé věci!
Ano! Ano, je zlá! Podívej, co je to s vámi? Co to říkáte? Markus, chci labutí peří. Princ zastřelí jednu labuť. Tak už vystřel. Proč si to udělala? Zesměšnila jsi mě. Má matka říká, že si zabila své bratry. A svou matku. Lid jí věří. Přestaň už s těmi košilemi. Ani kvůli mně. Ten pocestný je tvůj otec. Proč zatraceně nemluvíš? Mluv se mnou! Všude samý duchové. Všichni mají strach. Všichni se tě bojí. Rychle, rychle, lékař už čeká. Nestačí ti, že jsi zabila svou matku a své bratry? Musela jsi ještě otrávit mého syna? Zabila jsi je. A teď si otrávila prince. Co jste to udělala, princi? Nechte mě! Běžte pryč! Konstance, dítě moje! Proč jsi ztratila řeč? Kdybys promluvila, královna prohraje. Stůj, chci ti pomoct, abys jako já neztratila, koho miluješ. Zde máš byliny. Všedobr, arnika, bedrník, andělika. Svař je s vodou a vínem a podávej Markusovi každou hodinu 2 lžíce. A po celou noc.
Tímhle lektvárem zachránila tvoje matka život Benjaminovi, když měl otravu krve. Věř mi, prosím tě. Víla. Labutě. Hřbitov. Přivolala si duchy. Na hřbitov. Jdi. Stráž! Stráž! Jdi. Chopte se jí. Pojď. Jdeme. Mám radost, že ses uzdravil, neby buď za to dík. Matko, v horečce se mi zdálo, že u mě na posteli seděla Víla a uzdravila mě. Seděla u tvé postele, ano. A chtěla tě zabít. Ne. Proto musí odejít. Ne. Proč myslíš, že ti způsobila to zranění? To byla nehoda. A co ten jed, který ti nakapala do nápoje? Matko, v horečce jsem věřil mnoha věcem, ale teď vidím, že... Vaše veličenstvo, princi Markusi, prosím poníženě o odpuštění. Princezna... Co je s ní? Porodila dítě. Syna. Syn. Naučím tě jezdit na koni. Lovit. A plavat. Můj malý Viktore. Budeme ti říkat... Pojmenujeme ho Viktor. Thank you.
úřednice! Čarodějnice! Čarodějnice! Zabila své dítě! Stráže! Nedotýkej se mě, ty čarodějnice! Co jsi to udělala? Chopte se jí! Co? Pojď! Nech všechno na mě. Tady budeš, čarodějnice! A všechny ty tvoje ďábelské propriety s tebou schoří na hranici. Teď je s tou čarodějnicí konec. Upalte ji, čarodějnice! Ticho! Ta žena zabila své vlastní dítě, syna korunního prince a vnuka naší královny. Čarodějnice a vražetkyně! Kromě toho byla nemilosrdně usvědčena z čarodějnictví. A proto teď za trest schoří na hranici. Správně! A s ní i ty její ďábelské košile. Ano! Jo! Správně, upadne! Bílo! Bílo! Už tu hruzu ukončeme. Ještě. Schoří! Čarodějnice! Zapalte hranici! Ano! Zapalte tu hranici! Zapalte! Otevřete! Otevřete! Síly se srocují. Stráž!
Konstance! Já žiju. Dělejte, pospíšte si. Pomůžeme ti. To jsou čáry, nic jiného. Rychle. Dělej něco. Vílo, jsem u tebe. Kletba je zlomena. Moji milí bratři, budete žít. Jste vysvobozeni. A ty jsi zbavena své přísahy, sestřičko. Konstance, moc ti děkujeme. Konstance? Ty mluvíš? Ale ovšem, musela jsem mlčet celých 6 let. 6 dlouhých let, abych vysvobodila bratry. Petr, Alfons, Willem, Tilman, Michael a Benjamin. Naše sestra Konstance nás vysvobodila. Ano, nás všechny. Zrušila moji zlou kletbu. Moji synové, vy žijete. Dokážete mi někdy odpustit? Ano, otče. Jsem na vás moc hrdý, moje děti. Pojďte sem. Markusi, naše dítě. Nevěřil jsem v tvoji nevinu. Byl jsem slepý, odpusť mi. Dítě není mrtvé? To on ho pohodil ve se, já jsem ho našel. Lžeš, to je otec té čarodějnice, je ve spolku s ďáblem. Zatkněte ho! Královna nám celou dobu lhala. Cože? Ona je to lhářka! To je intrikářka! Ano! Intrikářka! Lhářka! Vyžente ji! Pryč s ní! Pryč s ní! Chtěla nás zbavit té hodné princezny! Odvedla nás! Tvoje vláda, matko? Skončila. To se neodvážíš. Jsi můj syn. Zradče. Vílo? Konstance? Pryč! Pryč s ní! Odpusť mi, že jsem tě nedokázal ochránit. Vyžeňte ji pryč! A táhne! Vyžeňte ji! Prosím tě. Buď mojí královnou. Miluju tě, Markusi. Už ti to konečně můžu říct. Miluju tě a láska vše odpouští. Když mluvíš, jsi ještě krásnější. Králem téhle země. Bude nám všem příkladem. Tvoje vůle,
odvaha, síla a především tvá láska. Ať žije král Markus a královna Konstance! Já jsem Vilém. Tilman. Tilman. Alfons. A ty jsi? Petr. Petr. A kdo jsi ty? Já jsem Michael. Mám tě. Já mám sourozence. To je ale krásný sen. To není sen. Měli byste být už dospělí. Mluvím tu s duchy. Ne, zůstaň. My nejsme duchové. Jsme prokleti. Prokleti? Náš otec nás proklel. Protože jsme neposlouchali. Proměnili jsme se v labutě. Podívej, tady. Ale otec mi řekl, že jste utekli z domova. On lže! Jasně, viděl, co se stalo. Otče, co jsi to udělal? Musíme se s ním hned promluvit. My s tebou jít nemůžeme. Ale proč ne? Až padne mlha, budou z nás zase labutě. A pak co? Zůstaneme jimi navždycky. Leda, že ne, nás... nikdo nemůže nás vysvobodit. Teď lžeš ty. Konstance může! Benjamíne. Může, Alfonsi. Konstance může! Řekni to, Alfonsi. Co můžu udělat? To po tobě nemůžem chtít. Patříme přece k sobě. Musela bys 6 let mlčet. A ušít pro nás 6 košil z kopřiv. A kdyby ti za tu dobu vyklouzlo jen jedno slovíčko... Projelo by našimi srdci jako dýka. A umřeli byste? Aha. Náš čas vypršel. Musíme pryč. Jen 6 košil. Jen 6 let. Jen 6 košil. Jen 6 let. Jen 6 košil. Jen 6 košil. Já vás vysvobodím. Jen 6 košil. I za cenu svého života. Kde jsi byla? Dělal jsem si starosti. Ty to víš. Ano, lhal jsem ti. Ale prosím, pochop to, co jsem měl dělat. Tvá matka kvůli tomu zemřela. Nemohl jsem už svou kletbu vzít zpátky. Chtěl jsem, abys aspoň ty vyrůstala šťastně.
Jsi všechno, co mi zůstalo. Mluv se mnou. Ten jelen je můj. Jeďte napřed. Počkej! Stůj! Vrať se!
No tak, uklidni se. Kupředu. Moje královno. Audience. Bez mého syna ne. Vaše veličenstvo. Málem jsem skolil jelena. No a? Nic. Můj princi? Vzadu napravo. Omluv mé zpoždění, matko. Markusi, očekávám od tebe, že budeš brát své královské povinnosti vážně. Ještě ale nejsem král. Teprve až... až ty... Ano, až zemřu, budeš králem ty. Doufám, že ten den je ještě daleko. Do té doby máš ještě spoustu času se všechno naučit. Thank you.
Zabila si své bratry. Ty jsi je zavraždila. Otec tě zavrhl. Ty, s tou svou čistou tvářičkou, za kterou se skrývá sám ďábel. Nelíbí se ti moje lži? Můj lid tě bude nenávidět. A co myslíš, že na to asi řekne můj syn? Musíš odejít. Hned teď. Navždy. A o mých lžích se nikdy nikdo nedozví. Královna! Královna! Temné síly ohrožují naši zemi, ale my jejich krutou sílu rozbijeme. Zničte všechny kopřivy! Vytrhejte je! Spálte to ďábelské bílí! Nesmí v království zůstat ani jediná. A spálte je rychle! Honem, tady spálte! Ještě neseme další tady! Rozdělejte oheň! A tady všechno to spálte! Kopřivama. Všechno na hromadu! Rychle! Dělejte! Ještě tady nesu! Nesmí tady nic zůstat! Ano, odvezte je a spálte je! Matko! Matko! Chci tě o něco poprosit. Usmír se s Vílou. Čeká naše dítě. Chceš snad mé štěstí? Markusi, právě kvůli tobě je mé smíření s ní vyloučené. Viděl jsi to přece sám. Ty kopřivy, ty košile! Ano! Sám tomu nerozumím. Vzpomínáš si na minulou audienci? Ten muž, co před ní padl na kolena, je Heinrich. A je to její otec. Víla ho neznala. Ty to věříš. Hraje si s ním stejně, jako si hraje s tebou. Se mnou si nehraje. Miluje mě a já miluju jí. A tvá láska tě zaslepila. Marie? Vaše veličenstvo? Řekni svému princi, co si o jeho ženě myslí lid. Nechtějte to po mně. Řekni to! Můj princi... Mám strach. Všichni se princezny bojí. Královna nám řekla, že zabila svých 6 bratrů i matku.
Že zabila své bratry a svou matku? Takový nesmysl. Nesmysl? Hansi? Hansi? Bojíš se princezny? Ne. Ano! Udělala zlé věci! Ano! Ano, je zlá! Podívejte se! Co je to s vámi? Co to říkáte? Markusi, chci labutí peří. Princ zastřelí jednu labuť. Tak už vystřel. Proč si to udělala? Zesměšnila jsi mě. Má matka říká, že si zabila své bratry. A svou matku. Lid jí věří. Přestaň už s těmi košilemi. Ani kvůli mně. Ten pocestný je tvůj otec. Proč zatraceně nemluvíš? Mluv se mnou! Všude samý duchové. Všichni mají strach. Všichni se tě bojí. Rychle, rychle, lékař už čeká. Nestačí ti, že jsi zabila svou matku a své bratry? Musela jsi ještě otrávit mého syna? Zabila jsi je. A teď jsi otrávila prince. Co jste to udělala, princi? Nechte mě! Běžte pryč! Konstance, dítě moje. Proč jsi ztratila řeč?
kdybys promluvila, královna prohraje. Stůj, chci ti pomoct, abys jako já nestratila, koho miluješ. Zde máš byliny. Všedobr, arnika, bedrník, andělika. Svař je s vodou a vínem a podávej Markusovi každou hodinu 2 lžíce. A po celou noc. Tímhle lektvárem zachránila tvoje matka život Benjamínovi, když měl otravu krve. Věř mi, prosím tě. Víla. Labutě. Hřbitov. Přivolala si duchy. Na hřbitov. Jdi. Stráž! Stráž! Jdi. Chopte se jí. Pojď. Jdeme. Mám radost, že ses uzdravil. Neby, buď za to děkuji. Matko, v horečce se mi zdálo, že u mě na posteli seděla Víla a uzdravila mě. Seděla u tvé postele, ano. A chtěla tě zabít. Ne. Proto musí odejít. Ne. Proč myslíš, že ti způsobila to zranění? To byla nehoda. A co ten jed, který ti nakapala do nápoje? Matko, v horečce jsem věřil mnoha věcem, ale teď vidím, že... Vaše veličenstvo, princi Markusi, prosím poníženě o odpuštění. Princezna... Co je s ní? Porodila dítě. Syna. Syn. Naučím tě jezdit na koni. Lovit. A plavat. Můj malý Viktore. Budeme ti říkat... Pojmenujeme ho Viktor. Thank you.
nenaroz... Přání je mi rozkazem. Vypadáš unaveně. Není ti dobře?
Miluju tě. Můj pane, bojím se. Ráno, když princezna vstává, má nohy černé od bláta a chodidla samý puchýř. Snaží se to přede mnou utajit. A ruce má červené a napuchlé. Jakoby po nocích těžce pracovala. A přitom přece spí. Mám strach, to je... Vem si tenhle kříž. Bude tě chránit. Královna se na tebe spoléhá. Na tvoje bělé oči a na tvoji mlčenlivost. Má královno, tenhle sedlák tvrdí, že mu všechno zrní sežrali myši. Chtěl by půjčit 2 dukáty, aby přežil zimu. Dám jednomu, bude chtít každý. Nemám na rozdávání. Matko. Staral ses někdy o finance naší říše, ne? Tak mlč. Opatři si kočku, nebudeš mít doma myši. Tahle rada je zadarmo. Další. Odpusť mi. Vím, že jsem se obtížil těžkou vinou, ale pykal jsem za to. Slituj se. Slituj se nade mnou. Udělám všechno, všecičko, co budeš chtít, jen mě zbav té bolesti. Ať zůstane. Utekla si, jako kdybys viděla ďábla. Znáš toho muže? Proč tě tak rozrušil? Tak ty tedy princeznu znáš? Kdo to je? Jak se jmenuje? Mluv! Bude to? Důvěřuj mi. Co mi zatajuješ? Ne. Dítě? Princezna je moje dcera. Tvoje dcera? Vaše veličenstvo, udělala jsem hroznou věc. V den, kdy se Konstance narodila, jsem proklal svoje syny. Proměnili se v labutě. Pokračuj. Chtěl bych to vykřičet do celého světa. Odteď se budeš muset šetřit. Pěšky ani krok.
Princezno, jakou omluvu máš pro své nevhodné chování při audienci? Princezna se nemusí omlouvat. Mně ano. Znala jsi toho muže? Vílo, co je ti? Tu labuť jsem skolila já. Mladý pták? Křehoučké masíčko. Princezna odteď bude dostávat jiná jídla. Bude jíst to, co jíme my. To děvče tě očarovalo a ty jsi z toho ani nevšiml. Matko, těmhle čárám se říká láska. Vílo, přestaň. Proč si ubližuješ? Co pak to nevidíš? Tvoje žena má nějaké temné tajemství. To se jistě dá docela jednoduše nějak vysvětlit. Myslíš? Tím si nejsem jistá. Markusi? Není ti s podivem, že Otu kopřivy pálí a ona nic necítí? Otevři už konečně oči, copak necítí bolest, podívej se na její ruce a nohy. Jsi vůbec člověk jako mě. Matko, prosím tě, přestaň. Ptám se jí jen na to, na co ses jí měl zeptat. Má královno chce nás tu všechny zničit. Co s tím zamýšlí? Pro koho je to? Kterým mocnostem sloužíš? Jaké kouzlo skrýváš v tom opasku? Tohle všechno je dílo ďábla. Víla a já čekáme dítě. Měla jsi 6 bratrů. Benjamína, Viléma, Michaela a tak dále. Byli jedinou radostí tvých rodičů. Pak ses narodila ty, jen děvče. Ne, sedmý chlapec. Hlodala tě žárlivost,
a závist. Proklela si je. Chtěla si být jediným světlem ve vašem domě. Ale marně. Tvá matka truchlila a zemřela. Nikdy smrt svých synů nepřekonal. Skupina Nova uvádí O šesti labutích. Mít dceru tak krásnou, jak raní slunce, tak krásnou, jako rozkvetlá louka, tak krásnou... Tak rychleji! Rychleji! Mamo! La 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 la. Mít dceru tak chytrou jako tisíc učenců. Alfonzi, Vileme, máte je hřebelcovat, ne rajtovat. Heinrichu, chceš pomoct? Ne, tady máš. Ne. Nikdy neudělají, co mají. Hele! Ty? No tak! Neutíkejte, pojďte sem! To jsi byl ty? No počkej! My si tě chytíme! Petře, Michaeli, nechte toho! Rychle za ní! Ten chlapec má tvůj pás? Ano. Vyšiju, sestře, jiný, nový a na něm 7 chlapců. Jen to ne, tolik si přeju mít dceru. Milou, hodnou holčičku. Pomoc! Tilmane, nechte toho! Jen pojďte! No tak, pojďte! Utíkejte! Alfonzi, Vileme! Běžte! Hoří! Pomoc! Otče! Běž pryč! Potřebujeme vodu! Vodu! Jedro! Rychle! Musíme hasit! Přineste vodu, rychle! Počkejte pro vodu, rychle! Pospěšte si, rychle! Zatřelejte vodu! Vodu, noste vodu! Pane bože, stodola! Stodola! Musím zachránit stodolu! Stodola hoří! Rychleji! Podejte mi pojď, to! Pojď! Pospěšte si vodu! Uhni! Cesty! Rychleji! Dělejte! Nechoď tak blízko k ohni, pojď sem! Budu rodit. Na to je ještě moc brzy. Pojď. Heinrichu, dítě! Hele! Kluci, jdeme k jezeru! Ano, k jezeru! Tak jo! Rychle, pojď taky! No tak jo, pojď! Rychle! Poběž! Rychle! Hone! Tak pojďte, dělejte! Myslím, že to dítě nepřežije. Ne! Stváš! Přineste vodu! Musíme dítě rychle pokřtít! Nechte to! Nech to! Máš to? Já tu máš! Nesmíš to vzdát. Fuuu.
Nech mě! Na ně! Dobrý! Chytám! Otec mluvil o nouzovém křtu. Dítě přichází na svět hrozně dlouho, věř mi, to už známe. Co je s tou vodou? Vidí šelové! Vy bezbožní zpratci! Vaše sestřička umře nepokřtěná! Ale ne! Ups! Kéž byste mi zmizeli z očí na věky věků! Co? Moje nohy? Co se to děje? Já mám peří. Moje ruce. Moje nohy. Co se to děje? Co to děje? Bože, co to je? Ach bože, co jsem to udělal? Moji synové. Labutě. Kletba. Přejeme ti k tvým narozeninám všechno, všecičko, co si přeješ. Hodně požehnaných hodin. Tisíce hubiček. A krásného prince. Toho mi přejete každý rok. Už jste mi nějakého přivedli? Před chvílí tady byl. Půjdeme ho hledat. Pojď. Ne, Judy. Upekla jsem koláče a budou i pečená jablka. S ořechy? Jen pro tebe. Výborně. Podívejte se. Ten je krásný. Vidíte, je od otce. Mám nejmilejšího a nejlepšího tátu na světě. Přijdu hned. To je milé, že jste přišli. Srdečně blahopřeju. Děkuju. Všechno nejlepší. Děkuju. Kde je otec? Tamhle. Ty jsou pro mě? No, mě nepadnou. Nádherné. Děkuju ti. Ty se budou líbit princi, až sem přijde. Nechceš je vyzkoušet? Narozeniny bych chtěla mít každý Brzy den. Brzy se objeví nějaký nápadník a tvé jediné dítě ti odvede. Kdo bude tuhle krásu chtít, musí přijít nejdřív za mnou. Otče, já zůstanu navždycky u tebe. Teto Renato. Už dlouho si u nás nebyla. Přece nemůžu chybět na tvých 18. narozeninách. Pro tebe.
ty krásné výšivky. Jedno děvče a jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Proč je tam šest chlapců? Teta ti přeje šest nápadníků. Výborně, aspoň zůstanou nějací i pro nás. Ten pas jsem darovala tvé matce krátce před tvým narozením. A kdo jsou ti chlapci? Co je ti otče? Proč se tak díváš? Otče? Co je s tím pásem? Proč mi to děláš, Renato? Sestra si přála, abych ten pás dala Konstanci k 18. narozeninám. Slíbila jsem to tvé matce, když umírala. Otče! Otče! Otče, stůj! Otče. Otče, mluv se mnou. Jsem já ta dívka? A kdo jsou ti chlapci? Kdysi jsi měla šest bratrů. Šest bratrů? Co se s nimi stalo? Jsou mrtví? Ne, zmizeli. Zmizeli? Utekli z domova. Ale proč? Měli v hlavách darebáctví, od rána do večera. A ten den, kdy se narodila, to přehnali. Zapálili nám stodolu. Zázrakem se nám podařilo zachránit dům. Tvá matka začala předčasně rodit. Poslal jsem Benjamína... Benjamína? Poslal jsem všechny chlapce k jezeru pro vodu. Pro vodu na křest v nouzi. A pak? Dál už nevím. U jezera jsem pak už našel rozbitý džbán. Chlapci byli pryč všichni! A ty jsi je nikdy nehledal? Prvních pár let ano. Neustále jsem chodil k jezeru. Nechtěl jsem, abys vyrůstala v tomhle stínu s tímhle břemenem. Matka chtěla, abych to věděla. A ty jsi to přede mnou tajil tolik let. Myslíš, že pro mě to bylo lehké? Dělal jsem to jen pro tebe. Konstance! Konstance, počkej! Konstance! Konstance! Kdo jste? Co chcete? Poznat tě, sestro.
Vy jste opravdu moji bratři? Ano, jsme. Ty jsi Benjamin. Moje milá sestřička. Já. Další. Má královno? Neutíkej. Já ti neublížím. Kdo jsi? Jak se jmenuješ? Jsi překrásná. Umíš mluvit? Jmenuji se Markus. Prozradíš mi teď své jméno? Byl jsem zase nezdvořilý? Položím ti k nohám všechny květy světa, když mi řekneš své jméno. Nechtěl jsem tě pozorovat při koupání. Nemohl jsem vědět, že... Jsi němá. Nerozlobená. Máš chuť na malou výjížďku? Květina rozhodne, jestli se mnou pojedeš nebo ne. Souhlasíš? Pojede se mnou? Nepojede. Pojede se mnou? Nepojede. Pojede se mnou? Nepojede. Pojede se mnou? Nepojede. Nepojede se mnou? A pojede. Tak pojď.
No, měl jsi úspěšný lov? Markusi? Očekávám tě. To byla má matka. Myslí si, že se nestarám o své povinnosti. Marie? Prosím, ať mému hostu nic nechybí. Jistě, můj pane. Hned se vrátím. Co to má být? Matko, já... Kdo to je? Děvče z lesa. Potkal jsem ji u jezera. Princ si nemůže přivést obyčejné děvče. Ale... Ať okamžitě odejde. Zůstane, jak dlouho bude chtít. Je sama. A je nemá. Já se snad rozpláču. Matko, prosím, pochop mě. Princ se nesmí zamilovat. Princ nepodléhá citům. A v pravý čas se ožení. Já vím. S tou pravou, co má království, ty mi ji vybereš. To by nebylo nejhorší. Tyhle vám budou slušet. Nebo tyhle? Mně se to prostě stalo, matko. Princ nestrácí rozum. Ne. Já ztratil srdce. Vypadáte dobře. Ne dobře. Kouzelně. Můj host je krásnější než slunce. Můj princi? Prosím, ne. Ano, já... Já jsem princ. Ale právě teď bych jim radši nebyl. Udělovat audience, učit se vládnout, brát lekce etikety, lovit, abych byl jednou nejlepším střelcem. Na hudbu mi moc času nezbývá. Tak, co jsi zjistila? Můj pane, v skutku nemluví. I když se píchla o jehlu, nevypustila z úst ani hlásku. Velmi zvláštní. Ta dívka princi škodí. Úplně ho očarovala. Běž. Jestli hraju na loutnu? Mit Lust tritt ich an diesen Tanz.
Kam běžíš? Podívej, je zde, co si každá žena přeje. Zlato, perly, šperky. To vše bude tvé. Ano, tohle všechno, když odejdeš hned teď a nikdy se nevrátíš, slyšíš? Nikdy. Má královno, zdaří se ten plán? Ta tvoje němá mě okradla, všechno mé zlato, šperky, pryč! Tomu já nevěřím. Oto je můj svědek. Bál jsem se, že jsi zmizela. Proč jsi utekla? Tu jsem ztratil už dávno. Ta je moje. Jsi byla ty? Když jsi byla pryč, měl jsem v srdci chlad. Matka tvrdí, že si jí ukradla šperky. Já ti věřím. Chtěla tě tou pokladnicí podplatit, abys odešla? Moje němá. Moje. Víla. Můžu ti tak říkat? Víla? Vílo, prosím tě, staň se mou ženou.
Prosím. Ne. Ale, matko, ve zkoušce obstála. Markusi, zakazuji ti si ji vzít. Nemáš mi co zakazovat. Ona je ta pravá. Jejím královstvím je její srdce, které mi dala.